Upozorňujeme cestující. Ohlášené zpoždění se může změnit. Vážení cestující, omluvte prosím zpoždění vlaku. Podívej, Polárka. A která? Ta nejjasnější. Vždycky, když svítí, tak víš, že na tebe někdo myslí. Aha. A kdo na tebe myslí teď? Ty. Myslím, že na něco přijdu. Na něco přijdu, ale na co? Ukončete nástup do osobního vlaku číslo 9149 Vesně Benešov Prahy, pravidelný odjezd 13 hodin 35. Vy máte oheň? Oheň. Víš? Prosím pozor, osobní vlak číslo 9144 39 Vesně Benešov Prahy. Now I got these college kids, like a discotheque. Listen. I'm sorry. You are a nice boy, but I'm too beautiful for you. Goodbye, Brad from America. You want one more kiss before I go? Are you kidding? Láďo! Tati, víš, co se stalo? Nalil si svůj ovocný čaj do mýho zeleného. Jsi měl zelený? No, jako vždycky. No, jako vždy ne. Tati, co se děje? Nic. Proč jsi smutný? Nevím.
Zase jsem jen tak smutný, víš. Nemůžeš být jen tak smutný, musíš mít důvod. Ne. To je fakt. To říct vtip? Vtip. Jaký z nich byl nejvtipnější? No, ten druhý? První, ostatní se opičili. Ty jsi lava. Tak pojď do postele, nejvyšší Já se čas. musím ještě napít, počkej. Láďo, předstírej žížeň. Nepředstírej žížeň, vrať tam hrníček. Jde se spát. Vtip. No počkej, pěkně. Tak. Hele, cilinku dáme nad hlavu. A pěkně dobrou, jo? Dobrou. Spí. Tati, mohl bych jít s tebou zítra do práce? Na most? Ty už je hrozně brzo tmá, kdybys nic neviděl. Si vezmeme baterku. Láďo, na mostě je hrozná zima. Si vezmeme horkou čokoládu. Dobrou. Sweet dreams. Co? Dobrou noc anglicky. Tati, No. putuj ještě chvíli. Láďo. Ano, Láďo. ano. Hele. Hej. A spalí. A spalí. A spalí. A spali, a Spalí. a spali. A teď doopravdy. Pavlí! Je, ahoj! Ahoj! Co se směješ, co tam děláš? Je krásně, piju kafe. Dáš si taky? Pojď! Kdo má v tomhle fofru čas na kafe kromě tebe? Posedíme, dáme si kafe, budeme čumět na mraky. Já nemůžu, mám strašně práce. Pěkně prosím, smutně koukám. Slibuju, příště. Tak příště, ty. Hele, dneska ti to moc sluší. Jo. Hele, ahoj. Ahoj. Ahoj! Všechno je v pořádku, nebudu. Promiň, nemáš cigáru? Jo. Nechci. Dík. Tobě se něco stalo? Mně to můžeš říct. Ester, přestaň se mě pořád na něco ptát. A teď mi to můžeš říct. To si tak sestry říkají všechno, víš? Nemůžu. Mně chybíš. Já jsem tady. Ty jsi prostě jiná teďka.
Neměla bys tolik přemýšlet. Ale nechtěla bys teďka se mnou někam jít? Já tady znám teďka dobrý nový místo. Všechno bude dobrý. Slibuju. Prosím, tak pojď se mnou. Měla bys si jít cvičit. Ale fakt nemůžu, už je pozdě. Já musím. Jdi. Ne. Nechoď. Nebudu. Opatrně se. Žádné problémy, protože jinak víš co, bychom museli zrušit velice. Na sekci četku. You never bring me anything I like flowers. Come on, Justine, let me back inside. You're making me crazy. Come on, Justine. I want you to take your bagels and go away. I love you, but you're mad. I'm in my slippers and I'm freezing. Come on, Justine. I'm telling you, I just can't believe that this is happening to me. I feel like I died and I went to heaven. No, Mom, she doesn't speak English. Kocham cię. It means I love you. I love you. It means I love you in Polish.
Perfektní. Ha? Můžeš pomoct nějakou. Nový mosták. Nový mosták, tak si to užijte. Jasně, já hned přijdu. Dobrý. Za hodinu pojede vlak, jo. Za 30 minut pro tebe přijdu a půjdeme nahoru a budeme pouštět čoupátka, jo? Položíme most. No, mostem položíme most, jo? Jo! 30 minut sedět, nikam neběhat. Jasný? Jasný. Tak jo. Tak čau. Jo, jasně. Už ho vidím, ten tvůj samovar. Jo. Ahoj. Láďo! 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 Láďo!
Ani na mostě je hrozná zima. Si vezmeme horkou čokoládu. Určitě na něco přijdu. Jasně.
město, nová práce. Noví lidi. Nové sny? Nová duše.